nebo zní vesničané. Pán je ovládl. Ono jim nesmí ublížit. Strážím ale ublíží. Hledají předmět velké moci. Kamarádi, obraťte to tu vzhůru nohama. Jestli nenajdeme stínový artefakt, Lord Zarok nás nechá příštích 1000 let čistit stáje po démonech. Look!
se dělá? Zajmi starostu, toho hamižného kšeftaře. Doveď ho do žaláře v Blázinci. Dej tomu tlouštíkovi, co proto. Najdi stínový artefakt. Přines mi něco pěkného. Podívejte se na sebe, jak tu v těch svých kostech pobíháte, Fortescue. Jste věru neotřele... Já, Ravenhoofs, poslední kníže kentaurů, jsem necválal již víc jak 10 000 let. Neprohloupíte, Fortescue, když si vezmete můj luk. Je mocnější než kuše a dokáže střílet hořící šípy. Věru zbraň pro bojovníka z urozeného rodu. Gratuluji. Nemáte tak docela můj rodokmen a vychování, urozený pane zleknutí. Ale není ještě vše ztraceno.